Přihlásíš se do Masterchefa? Masterchef není nic kuchařskýho, jakoby... Že bych tam jako předvedl svoje to. Já bych jim udělal kaťák dobrý. Nebo řízek, spíš, vole, a s tím bych asi... Prostřeno, ne? A s tím bych je nebo kouzl. No a v prostřenu bych byl ten s tím turitovým syndromem, vole. Jednou, jeden den jim uvaříš, zbylé čtyři se pěkně nažereš. Z druhé letadla 4. 4, 2. S náma 2, jakoby z našeho. Když čekám na ty jeden. Sklady. Jeden tam ještě někdo. Pojď na ty sklady. Tady. Je za garáží, tady je jeden za garáží a jeden u mě. Tady mám nok na žlutý. Ty máš tam miny? Jo, jo. Ty vole. Jsem v pohodě. On o mě neví. Smoukovat musíš, no. Už je rozpílený, můžeš? Vůbec jsem ho neviděl, kámo. Někde z dálky, víš, úplně tam koukal prostě, trefil mě dvakrát hlavu. Ne, tělo mě dotrefil, no, nevím. Je zde vítka, nebo bez. Potřebuju vest... Jsou tady. U nás. Tady strany. Tady, jak jsme běhli, tak bylo. Jo, tady úplně. Mám ho jednoho. Dávám heal i na silnici uprostředka silnice. Hnedka tady za tou řídkově. Jo, dřepí tam. Tak ho sundej. Nedržu ještě raz. Bacha, druhej za tebou. Přebíhá na ten druhý sklad je, jo? Na druhý skladu je. Kdo? Hází granáty, bacha. Molotov sem letí. Tady jsem v pohodě asi, ale on půjde určitě. On už je tady. Střílej, střílej. C4. C4. Pojď tady za barák. Nebo už dozadu. Oni musí odběhnout. Tady už dobrý. Já vím, že tady dobré. Ty vole, ty je borec. Oni musí odběhnout kvůli se čtyřce. Druhá! No to jsou květe. Dávám heal. Bacha běží, jo, někam. Jdou, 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 bacha. Jdou u nás. Hej si, blbče. Druhý za plotem. Tady jde, zprava. Lídám levou. Dostal. Ticho, ať slyším. Vevnitř. Chceš nejít? On dostal něco? Jo. Pojď dozadu. Ty vole, Michal, ty pičo, ten to táhá dneska. Dobře ty. Už nemám healy žádný, ale vezmem si od něj.
Má helmu nějakou ještě? Tenhle už nemá nic. Já jsem moc ní udělal setník, jo? Jo. Já nemám vestu ani helmu nemám. Mám to smoknout? Oni tam jsou vedle. Jo jo, tady je helma zdravá, full. Jo jo, vidím, že je to full. Já beru smoky hlavně. Někoho střím? Tak kde pak běží? Smoke? Kde? U toho, u zrače, ne? Jo. Jdeme, jdeme. Máš granát? Jo, jeden. Ne, běží teprve, bude zvedat teprve. Chvíli počkej, nedělí stepy. No on tam naházel ty kukotiny si. Tolik tam nemá. Jde zvedat. To zvedal. On se vážně ani smouk nehodil. Teď už ne, no. Hele, máme i letadlo. Nice. Tak to otvíraj. Auto? Jdou zvedat? Ne, jdou pryč. Chceš boosty nějaký? Mám hromadu všeho. Ne, měl dost. Si tady vypůjčím jeho M-ku. Má něco pro mě? Nějakou dobrutku? Šestku z koho by si chtěl asi. Vestu zdravou nemám. Už to letí, pojď, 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 pojď. Tipsy! Připni se, připni se! Nemůžu. Teď. Teď hned. Henoklej. Já ho noklo zóna. Jednoho mám, až tam jeden. Já přece stvoř. Jo. Tady. Healu se vydrž. Kde? Tam na úplnu někde? Oranžová. Oranžová, oranžová. Vevnitř. Je vevnitř, jo? Jep. Ještě nepikuju, healu se. Tady byli ty šmejdi, dívej se na ty kurvy. No určitě vyleze tady na ty žlutý, vole, ta špína. Počkáme si u toho jeho parťáčka tady. Slyším ho? Je za mnou je, tady ode mě jde. Tak, mějí padák pro nás. Nemá padák. Tady to taky ne. Hlavně, že to vyřešili, no, týpci. Jo, zónu stihnem, pohoda. Teď nás nesmí vysypat, no. Tam je u kamenu, auto. Bude veselo. Pěkně, mrtvý. Pěkně. Mrtvý oba. Tady u toho nakladňaku. Nebo ten compound. Koukneme ten compound. Zkus no. Já se do bandážu do té doby. Já myslím, že vím, co je to za zónu. U mě leží borec. To je debil. Je, tak to nebyl on. Ne, to nebyl on.
sejmu, víš? Jako mi střela M24. Ne, dávej bacha, chuličku. Jo, už ho vidím, čutr. Toho u mě? Nebo kterýho? Ne, tady okay, je okay, okay. Já tady mám ještě jednoho dementa. Ale nemůžu teďka kvůli tomu kompandu. Počkej, co uděláme? Dá se něco, jakoby, tímhle ten kompand by byl úplně ideální, ale my se tam nedostaneme, aby jsme je zabili. To on se trefí. Běžím. Tam si tě neuvidím. Máš tam smoky nebo jsi tam safe? Za autem jsem. A za mnou už jde. Vezmeme auto pak. Bum. Voli. Sedni do auta. Vidíš, tam má prsta. Co se má stát, to se stane. Jeď. Holo, tady asi zůstanem. Od vody nám přijde jeden, jo, bacha. Já mám tady takovou blbý ryč. Ale tady pode nuly, jeden. Mrtvej. Mrtvej. Oni nám přijou tady ten kopy. Yes. Ale máme to. Neslyším nikoho. Ten kamen tady. Prohlídni ty keříky, jestli nejsou někde. Smoky. Smoke? Jo, letěl od vody. Od vody letěl ke mně směrem. Už tam jde. Je za šutrem. Jo, nevidím ho, ale. On dostává. Debile, vystřílej po mně. Dávám healy, vydrž. Dávej. Klidně si lehni, on tam on kouká z té druhé strany. Drop mezi nás. Já bych potřeboval tu vestu z něj, jdu pro něj. Healuju se. Jo. Pushuje to nebo co? Nevím, hodil to až. Záda ještě ty vole. Já tady hážu ty pičovinu, jo, na ty trouhelníky. Jsi v pohodě? Pušuje. A kde? Tady jo, oranžová. A tam nic není, vole. Musí být mrtvej, ne? Ne, není. Není, nahoře tam smoky. Dole smoky, nahoře smoky. No i tam je. Jo, vidím ho. Je za dropem, no. Ten jeden. Tak. Má grozu. Nemám náboje. Mezi tím akákem se nedá střílet? Mezi kabinou a korbou? Nedá. Jde. Ten nahoře ještě. A dole máš pod sebou taky. Yes. Jednoho.
Jedna v jedna. Pětky si vám sem, jo? Se nedostanu sem. Kolik jich ještě je? Myslíš, že jsou proti sobě? Jo, určitě. To je teammate tady toho, co se ho dorazil. A ne, že musím jít. Já to věděl. Headshot mi dá zase. Já to věděl, Michal. Já jsem to věděl prostě. Že si to pikne, debil. Ale taky mám málo zábrnu. Dívej se na to. Doufám, že ho obejde zprava. Takovou čepku dostal, tak mám radost aspoň tak. Vždyť ale dobrá hra, tohle byla jakoby famózní hra, oči. Tohle jako neříkám nic. Tohle byla famózní hra. A ten Michal, co tam zachránil všechno? Ty vole.